Vážení přátelé, vítá vás vypravěč Bany u takového improvizovaného videa. Tenhle týden nemám úplně moc času dělat nějaký pořádný téma, takže bych se s váma chtěl jenom v krátkosti podělit o velice zajímavou knížku, kterou jsem teď narazil. Se ženou máme předplacený Audible, což vřele doporučuji, respektive jakýkoliv takovýhle médium. Posloucháme knížky v angličtině a samozřejmě já jsem nejvíc na to fantasy a sci-fi a tak dál. A teď jsme narazili na, já jsem narazil na knížku, která se jmenuje Dungeonborn. The Divine Dungeon od Dakota Crowd. Nevím vůbec, jestli je to muž nebo je to žena. Nevím, jak je to stará knížka, ale budu se na to muset podívat, protože ta knížka je naprosto úžasná. Z jednoho zajímavého hlediska. Představte si svět Dungeons and Dragons, takový klasický prostě fantasy svět, kde máte, jo mimochodem já tady budu toho ještě možná něco dělat, tak kde máte ranky, to znamená, že jako postupujete po nějakých levelech. A to stejný se týká i dungeonů, do kterých může takový dobrodruh vstoupit. A teď si vemte, tyhle ty dungeony mají svoje vlastní vědomí. No a jak to asi vypadá? Pohled na svět, nebo že jo, svět z pohledu tohohle dungeonu. Celá knížka je v podstatě o tom, jak se zrodí takový malý dungeon, který je ale, řekněme, trošku výjimečný. A jak roste, jak se mění, jak bojuje, nebo jak sílí postupně ze své koexistence s těmahle dobrodruhama. Dobrodružná gilda, která tam prostě vysílá své dobrodruhy, aby se trénovali, aby získávali zkušenosti a poklady a tak dále a tak dále. Je to úžasně zajímavé vyprávění, které není teda jenom, není jenom pro zábavu, ale i mě přimělo k zamyšlení nad tím, jak ten dungeon vlastně jakoby postavit, protože pro potřeby roleplay game, Dungeons and Dragons, Dračí hodopit, je to jedno čehokoliv, tak mnohdy, že jo, PGOV vytvoří takový dungeon, který by v, jako v logickém světě nedával úplně smysl. Tak tahle knížka vám dá smysl absolutně jakýmukoliv dungeonu. Jsou tam nepředvídatelné pasti, hledáte odpověď, jak udělat opravdu dungeon, který je prolkovaný dobrodruhy, tahle knížka. Vřele vám ji doporučuji, přečtěte si ji, poslechněte si ji, je teda v angličtině, zatím, třeba se to změní, ale opravdu vřele doporučuji. Knihu Dungeonborn, The Divine Dungeon od Dakota Crowd. Odpovídám to na všechny vaše nevyřčené otázky ohledně nelogických dungeonů plných bytostí zdegenerovaných a plných pastí a proč se vám při zabití monstra najednou zjeví poklad. No prostě úplně úžasný pohled na svět, který pro nás, pro pány jeskyně, pro tvůrce příběhů, myslím, otvírá neuvěřitelné možnosti. Vřele vám doporučuji. Tak jo, já se loučím, já jdu zase něco dělat trošičku kvalitnějšího. A příští týden už slibuju, dostanete ode mě nějaký pořádný video. Tak. Loučí se vypravěč Bany a přeju vám happy crafting, happy playing.